V tomto místě, které v současné době skomírá klidem až nudou, bude za pár let proudit čilý dopravní provoz. Denně tu projede až 40 000 aut. A my se ptáme obyvatel ulice Traubovy. Pane, mohu? Jak se těšíte na brněnskou magistrálu? No super, prej tady budou 4 pruhy, to bude ještě lepší než na Kolišti. Já jsem tak ráda, že bude moct tolik lidí ocenit moje muškáty, když už na tom dělám. Teď sem nepáchne ani noh. Promiňte, není ulice na 4 pruhy příliš úzká? To máte pravdu, i na to jsme mysleli. Tady tohle to všechno přijde zbourat a na příční taky. Některé z těch domů už tady stojí dobrých 150 let a to je zbytečně moc dlouho. Již brzy tu vzniknou moderní polyfunkční domy, projektované renomovanou architektonickou kanceláří. Největší problém Brna jsou úzké silnice a ranní zácpy. Máme příliš mnoho chodníků, které silnice zužují. Jsou na nich přechody pro chodce, kde musíme dávat přednost a lidé se tam mohou zranit. Děláme magistrálu pro lidi. A v příštím díle magazínu Klenoty územního plánu se podíváme na odsun brněnského nádraží.